Já vás zdravím, právě ambulance dostává nový kabátek. Svítí nám tady sluníčko, máme tady 45 stupňů, takže je to mazec. Ale stojí to za to. Děkujeme. Dámy a pánové, vážení přátelé, všichni lidé dobré vůle v České republice, rádi bychom vám poslali pozdrav a výbornou zprávu tady z Keni, z Itiba. Podařila se dobrá věc. Před pár lety, když jsem tady byl poprvé a zažil jsem místní komunitu a fungování místní nemocnice, tak jsem si říkal, že by bylo fajn nějak komunitu a nemocnici podpořit. A protože jsme cestovali hodně po místních krajích a vyzkoušeli si žanetku, sanitní vůz, který už měl hodně najeto, tak nás společně napadlo, až se vrátíme, tak pustit do světa akci na koupi nového sanitního vozu. Já jsem rád, že po 3 letech sbírání peněz, díky různým sponzorům, přátelům, dárcům, mým kolegům ve farnostech se podařilo sesbírat potřebnou částku. My jsme koupili sanitní vůz, který pravda není úplně nový, protože na ten bychom nikdy neměli, ale je natolik v dobrém stavu, že bude ještě mnoho let sloužit místní nemocnici i místní komunitě. A pojďme se teď na ten sanitní vůz podívat. Sanitka se nám podařila koupit z mnoha akcí, z mnoha návštěv. Jedním z přispěvatelů byl i rozvojový fond města Pardubic. A poslední velká akce, která se nám podařila na získání finančních prostředků, byl adventní benefiční koncert pro Itibo, který byl v prosinci v Pardubicích ve východočeském divadle. Tato sanitka má najeto pouhých 30 000 kilometrů. Koupili jsme jako zánovní terénní vůz a upravili, polepili tak, aby mohla sloužit jako vůz sanitní. Tentokrát do Itiba přijel tým lidí, kteří pracovali na sanitce, na tom, aby mohla fungovat, aby mohla sloužit. Přijel s náma Martin Klempíř, který se postaral o veškerou elektroniku v autě, o to, aby byla připravena na blíkání, na houkání, aby byla výborná a pojízdná. Společně jsme auto polepili díky dalšímu dárci, který nám přispěl na to, aby nová sanitka krásně vypadala. Vybrali jsme vlastně na novou sanitku 1 340 000, ale protože jsme v Africe a auto tady má velké náklady, tak bohužel ještě budeme něco málo potřebovat. Nový sanitní vůz potřebuje také nové pneumatiky, takže ten účet a variabilní symboly ještě chvíli zůstane, než se nám podaří dovybavit novou sanitku ještě potřebnýma věcma, které jsou nutné k tomu, aby plnila svoji funkci a to, co je potřeba. Já chci za sebe poděkovat všem, kteří mi dali důvěru, kteří byli schopni přispět, podělit se o to svoje, všem svým kolegům, přátelům, i těm lidem, které neznám, kteří poslali peníze na účet Adry. Jsme rádi, že dneska uvádíme nový sanitní vůz do provozu. A protože se původní sanitka jmenovala Žanetka, tak by bylo záhodno, aby i tento sanitní vůz měl svoje jméno, a to nám prozradí koordinátor a manažer projektu Malé české nemocnice Itibo pod vedením Adra Česká republika Aleš Bárta. Aleši.
Dobrý den, přátelé, já bych vám ještě jednou za sebe, za humanitární organizaci ADRA Česká republika a za naší malou nemocnici ITIBO velmi rád poděkoval za všechny finanční příspěvky, které jste na konto s variabilním symbolem 152 věnovali. Jak zmínil Tomáš Mlínek, kterému chci velmi poděkovat, protože díky jeho iniciativě vlastně tak dneska tady stojíme před tímhle nádherným terénním vozem, tak bych chtěl říct, že jsme se všichni shodli na novém jménu pro toto auto a asi s největší pravděpodobností se bude jmenovat Dorotka. Tak a jenom ještě na závěr bych chtěl říct, že mít v Africe v podmínkách, kde máme nemocnici a v terénu, přes který jezdíme, tak mít dobré terénní auto, na které se můžeme spolehnout, je velmi důležité, protože zajišťuje bezpečnost nejen pacientů, ale i nás, zdravotníků z České republiky, kteří sem přijíždějí pomáhat. Takže ještě jednou moc děkuju, mějte se krásně a nashledanou. Ahoj.